prvního poločasu a domácí FK Litoměřicko vede 1-0 brankou hráče číslo 11, který se jmenuje Štěpán Kacafírek. A je to 2-0. FK Litoměřicko, první FK Příbram 2-0 a branku vstřelil, kdo jiný, věrný své tradici, jak jsem již naznačil, Štěpán Kacafírek! Vypadá velmi nadějně. Čas 41. minuta prvního poločasu a FK Litoměřicko vede 3-0 brankou hráče číslo 3 Marek Faust.